Právě dnes vychází PlayStation 5 Pro a k tomu je ještě potřeba napárovat to správné dobrodružství. Proto si v dnešním videu ukážeme hry, které vyšly, vychází anebo ještě vyjdou v listopadu. Jdeme na to. Měli jste v dětství sen stát se mravencem, ale nevyšlo vám to? Nevadí, protože teď máte příležitost si to alespoň vyzkoušet ve hře Empire of the Ants. Vydejte se na denní i noční dobrodružství z perspektivy tohoto malého tvorečka. Potkejte své sousedy a postavte armádu, která vyrazí do boje s nechtěnými narušiteli. Ve hře najdete navíc i multiplayer, tak na co ještě čekáte? Pokud vás objevování krás přírody nezajímá, ale chcete se naplno bavit, třeba vás přesvědčí druhá hra v seznamu. Planet Coaster 2 za vás nechá promlouvat především kreativitu, tak vzhůru do budování parku, ve kterém se nikdo nudit nebude. Nezapomeňte, že abyste mohli růst, musíte atrakce dobře monetizovat. Bez peněz totiž nejsou další koláče, a nebo teda tobogány. Na stavbě se můžete podílet i s kamarádem a vybudovat tak něco pěkného společně. Součástí hry jsou i české titulky. Ani VR-ko nebude v listopadu strádat, dorazí na něj totiž očekávaná hra Metro Awakening VR. Nasaďte si masku a vydejte se na objevování moskevského metra zamořeného radiací. Jestli se chcete spíš ukrývat a napadat nepřítele ze stínu, anebo naběhnout do akce jako Rambo, je samozřejmě na vás. Při hře narazíte nejen na lidské nepřátele, ale i na zmutované potvory. Pokud máte rádi kozy a remástry, další hra je přesně pro vás. Od 7. listopadu totiž propadnete mečení v Gold Simulatoru, který přináší nejen přepracovanou grafiku prvního dílu, ale i všechna dosud vydaná DLC, tedy pořádnou porci kozí zábavy. Pokud vás zajímá, jak takovej kozí život vlastně vypadá, jste na správné adrese. Tenhle simulátor vám to zcela jistě ukáže. Ano, myslel jsem to ironicky. Vydejte se do asijského města Kowloon a staňte se entitou Hojky, která byla zbavená fyzična i paměti. Zní to celý na začátek docela složitě? No, to je asi pravda. Každopádně, jako Hojky se můžete převtělovat mezi různé obyvatele neonové džungle a následně lovíte z pohledu třetí osoby monstra, kterým se říká Slitherheads. Háček je v tom, že jsou enemáci ukrytí též v lidech okolo vás, takže je musíte nejprve odhalit. Za hrou stojí lidi okolo tvůrce Silent Hillu Keichira Toyami, což naznačuje, že může jít o povedený kousek. Tak uvidíme. A nebo si nenechte motat hlavu a běžte na pohodku farmařit ve Farming Simulatoru 25. Nově můžete pěstovat rýži, špenát a další dobroty, plus se podíváte do nových prostředí, včetně střední Evropy. K údržbě rostoucího impéria vám bude sloužit přes 400 strojů od 150 špičkových značek. Přizpůsobte svou hru každému ročnímu období a vyzkoušejte si i kooperativní multiplayer. V The Rise of the Golden Idol se stanete vyšetřovateli a hra prověří vaše schopnosti ve 20 podivných případech. Titul je postavený na tom, že nejdříve prohledáte okolí pomocí klikání na věci, co vidíte na obrazovce, a pak dáváte dohromady slova, která k sobě patří. Zpočátku vám to možná může připadat easy, ale u složitějších případů to taková dávačka nebude. Do toho všeho vám hraje leckdy relativně zábavná, ale někdy i celkem znepokojivá hudba. A atmosféra čím dál tím víc houstne, když se pomalu, ale jistě dostáváte k rozpletení toho, co se stalo na místě činu. Oslavte 40 let s Tetrisem, 15 hratelnými klasikami a zcela novou hrou Tetris Time Warp. Bojujte s přáteli v oblíbené kultovní hře Battle Gaiden, vytváříte masivní exploze, abyste vyčistili řádky ve hře Super Bomblis a podívejte se, kde to všechno v roce 1984 začalo. Po remástru původního Horizonu tady máme další dobrodružství z populárního světa. Tentokrát to budeme mít ale pěkně rozkostičkované. Přidejte se k Aloy, která vede pestrou partu hrdinů bujnou divočinou na cestě za záchranou světa a potkává stroje z populárních kostiček. Na putování můžete vyrazit v gaučové kooperaci anebo i online. A hra obsahuje českou textovou lokalizaci. No a poslední kousek vstupuje 19.11. do předběžného přístupu a točí se kolem kmene Shimu, obývající ostrov Agazba, který mu donedávna zcela patřil. Teď je ale všechno jinak.
Ostrov ovládly záhadné síly a je na vás, abyste obnovili zdecimovanou civilizaci a navrátili do místa ekosystém, který sem patří. Objevujete tedy faunu i flóru, stavíte města a dokonce se i s podivnými stvořeními bavíte. Nově postavené obydlí pak můžete ukázat svým kamarádům tím, že je na ostrov pozvete a společně si třeba můžete ještě něco pěkného ulovit. Listopad není vůbec marnej. Zaujalo vás něco? Tak nám to napište do komentářů a už brzy se uvidíme. Čau!